Poczekaj, okay, počkáme. Víte, jenom chci vysvětlit tady každému, kdo přišel, a možná se ptáte otázku, proč tady děláme takové manévry s technikou. To je proto, aby se Boží slovo dostalo co k největšímu množství lidí. To není o nás, to není o kazateli. Je to o tom, aby lidi v tomto čase slyšeli Boží slovo. Protože Boží slovo stvořilo tento svět. Amen. Vše, co vidíte, můžete se rozhlédnout kolem sebe, můžete se dotknout věcí, můžete si zaťukat. Všechno bylo stvořeno. Perfektně, děkujeme. Dokonce je ta sklenice, i ta voda. To mi přinesla drahá sestra. Všechno bylo stvořeno Božím slovem. Víte, vědci dnes se snaží přijít na to, jak vznikl vesmír. Určitě jste viděli před pár dny, oni se snažili ve Švýcarsku rozjet takový velký stroj, urychlovač. Říká se tomu CERN, a já jsem o tom mluvil na našem YouTube kanálu, takže nebudu se o tom dnes zmiňovat. I když jsem původně přirozeně zamýšlel, že budu dnes kázat z knihy Zjevení z 9. kapitoly, a chtěl jsem přirozeně zabrousit do 9. kapitoly, ale pán mi nedovoloval, abych dnes sdílel toto slovo. A víte, co se stalo? Já většinou málo kdy recykluji svá předešlá kázání, protože se snažím naslouchat tomu, co Bůh říká pro tento čas. Pojďte to trošku pofosovat, nebo není to trochu jinou cestem používat. Udělejte to, připravte si to tady, jak chcete. Takže trošku ti to posuneme opačně. No, pojď se vrátit k sem, pak tak bude lepší vidět. Žádný problém. Ale bych jsem tady nastal do toho. To posuneme. Tak, někde to lepší vidno. Můžeme to pracovat. Ano, tak to nastavit. No, hej. Tak, tak to. Tak jo, tak teďka nevím, kde jsem byl, ale to je jedno. Dobre, ale Ale tak když už jsme v tom čase, že se všechno recykluje, tak co se dělo, bylo to, že mi pořád přicházely myšlenky k určitýmu slovu, kterým jsem namluvil na našem kanálu. A dal jsem tomu akorát trošku delší název, tomu slovu. Nazval jsem ho podle slova verše z Matouše. Toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům a potom přijde konec. A předtím, než půjdeme do biblických veršů, tak já tady řeknu několik takových zajímavých věcí z mého osobního života. Před pár lety jsem seděl na kávě v Praze s mým velmi dobrým přítelem, on je velmi známý český pastor, a on mě žádal, abych veřejně odvolal to, že kážu o vytržení, a říkal mi, že to jsou bludy. A říkal mi, že pokud nepřestanu kázat Boží slovo tak, jak ho kážu, tak se mi zavřou dveře do jejich denominace. A víte, když tento pastor toto řekl, mě už totiž toto řeklo mnoho lidí. Mnoho lidí mi takto vyhrožovalo, dokonce jeden pastor v Anglii mi také takto vyhrožoval. Tak víte, co já vždycky řeknu těm lidem? No jo, ale ty jsi mě nepovolal do služby, abys mi ji mohl vzít. Amen. To povolání přišlo od pána. Amen. Pán Amen. Dál a pán Amen. Vezme, když on bude chtít. Amen. Amen. Takže když on mě takhle vyhrožoval, tak to se mnou nedělo vůbec nic. A řekl jsem si, no dobře, no tak nebudu mít příležitost kázat zakazatelnou té vaší denominace. A to, co s vámi chci zde sdílet, je svědectví, aby jsme dali slávu Bohu. To není o schopnostech kazatele, to je o tom, že Bůh si vždycky udělá cestu v našich životech. Amen. Víte, ve Švédsku, když se staví, to jsem aspoň slyšel, nevím, jestli to je pravda, ale líbí se mi to, tak údajně, když staví nové staveniště, tak předtím, než tam postaví chodníky, tak nechají lidi, aby si vyšlapali cesty a poté teprve tam postaví chodníky v těch vyšlapaných cestách. A Bůh připravuje pro nás vždy cestu. Bůh vždy jedná. Dokonce i když spíme, tak Duch Boží jedná. Neustále kolem nás je Boží aktivita.
Duch svatý se neustále pohybuje. Anděle jsou neustále v akci. Já bych tady mohl jenom několik dní vyprávět svědectví o tom, jak Bůh jedná mocně. Jak jsem měl být už mrtvý, jak jsem tady neměl dnes stát za tuhle kazatelnou. Staly se věci, které vůbec nedávají smysl a přesto zde stojím. Proč? Protože Bůh má nějaký plán pro můj život. Amen. Bůh má plán pro tvůj život. Amen. To není náhoda, že dnes jsi tady, že dnes máš možnost slyšet tohle kazatele. Ale... Takže poté, co mi bylo vyhrožováno, že nebudu moc kázat v této denominaci, jsem odjel do Spojených států, kde jsme kázali v několika státech. A pořádali jsme konferenci v jižní Minnesotě. A já jsem tam byl hlavní řečník, oni dokonce dali i reklamu z mojí fotkou do místních novin, což bylo hodně komický. A představte si, přijeli lidé z 5 různých států na tuto konferenci, dokonce... Můžete se podívat do mapy jižní Minnesota a přijeli dokonce lidé až ze severní Dakoty na naše shromáždění. A my jsme měli úžasný čas. A ta konference byla o evangelizaci. A součástí té konference bylo jedno odpoledne, kdy jsme se rozdělili do několika týmů, já jsem měl na starost jeden tým, a šli jsme do města, aby jsme kázali na ulicích evangelium. Takže já jsem vyškolil lidi, já jsem je povzbudil, já jsem jim řekl, jakým způsobem komunikovat s lidma. Šli jsme do města, tam jsme měli možnost kázat satanistů, modlil jsem se dokonce za satanistu. A Bůh tam mocně jednal. Viděli jsme nádherné věci. Večer jsme měli shromáždění, kde přišel jeden student, kterého Bůh uzdravil. V ten stejný rok jsem odjel kázat do Jižní Koreje, kde Bůh otevřel dveře. Takže to už byl další kontinent, to byla Asie. Byl jsem v Evropě, byl jsem v Americe a teď jsem byl v Asii. Pak jsem se vrátil do Británie, Bůh otevřel dveře ve Walesu, Bůh otevřel dveře v severní Anglii, v jižní Anglii. A pak jsem odjel do Albánie, odjel jsem do Rumunska, kde jsme pořádali konferenci pro asi 60 pastorů rumunských, moldavských a ukrajinských pastorů. A proč o tom mluvím? Možná si říkáte, on se nám tady chlubí. Ne, já se chlubím pouze Ježíšem, já se chlubím pouze tím, co Ježíš dělá skrze můj život. Ale protože od té doby, co mi bylo řečeno, že nemám kázat Boží slovo tak, jak ho kážu, a budou mi zavřené dveře, Bůh otevřel tak obrovské dveře po celém světě. Náš Bůh je úžasný Bůh. Tento pastor... On, když se dívá na knihu Zjevení, to je to, co on mi řekl, tak ji vidí jako historickou knihu. On se dívá na knihu Zjevení jako na knihu, která se již naplnila. Já vidím knihu Zjevení jako knihu, která nám zjevuje budoucnost. Víte, kniha Zjevení trošku je určitým způsobem chyták pro mnohé křesťany. Víte proč? Protože v angličtině je to revelation, není to revelations, nejsou to mnohá zjevení, ale je to jedno zjevení. A je to na začátku napsané apoštolem Janem. Víte, v té době oni neměli e-maily, oni neměli Twitter, oni neměli Instagram. Dokážete si představit, kdyby apoštol Jan něco hodil na internet a hned mu to tam v zápětí nějakým způsobem glosoval apoštol Pavel, proto vstoupil apoštol Petr. Díky Bohu, že oni nemuseli tyhle věci řešit. V té době, když lidé chtěli komunikovat jeden s druhým, tak si psali dopisy. Takže o čem je kniha Zjevení? Je tady někdo, kdo miluje Pána Ježíše Krista? Haleluja. Kniha Zjevení je zjevení Pána Ježíše Krista. Amen. Bez knihy Zjevení nebudeš mít úplný obraz toho, kdo je Pán Ježíš Kristus. Kniha Zjevení dokončuje zjevení Pána Ježíše Krista. Takže pokud si tuto knihu dal nebo dala na stranu, jakože mnozí křesťané mi říkají, že ji nečtou, že ji nekážou, protože to je strašidelná kniha. Mně bylo řečeno, že kážu strašidelnou knihu a že přináším strach a že nevedu lidi k Ježíši, když kážu z knihy Zjevení, to je totálně absurdní argument, protože kniha Zjevení je zjevení Pána Ježíše Krista. Amen. A člověk, který tohle řekne, je člověk, který opravdu Boha nezná. Amen. A je mi jedno, jestli to je studovaný teolog, který má 3 vysokoškolské tituly. Kdo tohle řekne, tak neví vůbec, o čem mluví. Apoštol Jan ve skutečnosti, přátelé, přijal dopis. Pán Ježíš byl ten, kdo mu diktoval dopis. Takže možná, že my tomu dáváme špatný název, možná, že to ani není kniha Zjevení, je to dopis Pána Ježíše Krista církvi.
A vidíte, když začnete přemýšlet trošku venku z krabice, z té náboženské krabice, najednou vám věci začnou dávat úplně jiný smysl. Takže my kážeme Boží slovo, my kážeme dokonce i z knihy Zjevení, protože to je Zjevení Pána Ježíše Krista. Mě před pár lety napsali dva lidé e-mail. Jedna sestra v České republice, z východních Čech, a v tom e-mailu se mnou komunikovala ohledně událostí v posledních časech. A jedna z takových věcí, kterou zmínila, byla, že ona řekla, že je mnoho proroctví, a já k tomu dodávám falešných proroctví, od falešných proroků, o tom, že bude velké probuzení, velká sklizeň duší před vytržením církve. Já tady musím dodat, že vlastně oni ani nevěří ve vytržení církve. Takže prostě oni věří ve velkou sklizeň duší. A ona se mi zeptala na to, co si o tom myslíš, o těchto proroctvích. Tak to je pro mě, jako kdybyste mi hodili míček, který se nasmeč. Co já si myslím o takových proroctvích. A pak jsem ještě dostal jiný e-mail od jednoho pána, vysloužilého kazatele. A on argumentoval veršem, který všichni známe. My se podíváme na tenhle verš později. Já jsem podle toho verše dokonce i nazval toto slovo. A on mi říkal, no ale Ježíš se ještě nemůže vrátit. Protože ještě máme 2016 jazyků, do kterých nebyla přeložená Bible. A je to nefér vůči těm lidem, oni nemají Boží slovo ve svém jazyce. Ježíš se nemůže vrátit. Slovo Boží musí být nejdřív přeložené, musí být poté kázané v těch zemích a pak teprve se Ježíš může vrátit. Já s tímhle mám velký problém, víte proč? Protože v tom případě Bůh čeká na to, co bude dělat člověk, Bůh se poddal pod autoritu člověka, Bůh se poddal pod vůli člověka. Boží aktivita je podána pod lidskou aktivitu. Takže Bůh si sedl v nebi a čeká na to, až se lidé uráčí kázat evangelium. Pokud se vůbec někdy uráčí, protože oni ti takzvaní křesťané, kteří říkají, že musíme evangelizovat, kázat, oni to mohli dělat dávno předtím. Najednou o tom mluví, najednou je to priorita. Používají to jako protiargument. Já tady řeknu ještě jednu věc. A čekám teďka, co Duch Svatý chce. Dobře, už neřeknu to. Chtěl jsem něco říct, ale pán mě zastavil. Pojďme do Marka 6. kapitoly. A já vás chci teďka povzbudit v jedné věci. Když čtete Bibli od teďka, opravdu, a já neříkám, že to neděláte, ale opravdu dávejte pozor na každý detail. Přemýšlejte o každé větě, o každém slově, o každém verši. Vše, co tam je, má svůj význam. Je to tam dáno, protože my potřebujeme ty věci vidět. A zde v Markovi v 6. kapitole, ve verši 7. Mnozí to známe, tento verš. Četli jsme ho. Slyšeli jsme mnoho kázání na tento verš. Tady se říká, potom k sobě svolal, mínil pán Ježíš, 12 učedníků a začali je vysílat po dvou. Dali moc nad nečistými duchy. Toto je velmi důležitá věta. Toto je velmi důležitý verš. Tento verš nám dává hluboké zjevení. Zde je jasně ukázáno, že jsme na prvním místě povoláni k Pánu Ježíši. To je naše první povolání. To je to nejdůležitější. To je základ pro tvůj život. Chodit s Ježíšem. My nechodíme do církve. My chodíme s Ježíšem. Křesťanství není o chození někam a sezení tam a občas se jí vyspíme tam. Ne. Křesťanství je chození s Ježíšem. My jsme povoláni do vztahu s Ježíšem. My jsme povoláni k tomu, abychom klečeli u Ježíšových nohou. Abychom naslouchali jeho hlasu. Pane, co máš pro mě dnešní den? Víte, já když jsem pastorovi Antonovi psal, že bych chtěl přijet, tak já jsem vůbec neplánoval, že bych přijel. Já jsem byl zasežený. Ale já jsem mu dal svobodu, aby se rozhodl. Já jsem nevěděl, co měl plánované na dnes. A jsem mu řekl, já nevím, já vám nechci vstupovat do vašeho řádu kazatelů, ale pokud byste chtěli, tak jsem ochotný přijet. Musel jsem vstávat dneska ve 3 hodiny ráno, aby jsem se mohl přijet.
jsem si nařídil budík na 3:30, ale Duch Svatý mě zbudil ve 3 hodiny. Protože věděl, že budu potřebovat tu půl hodinu navíc, což já jsem nevěděl. A přijel jsem a jsem fyzicky hodně unavený. A to je vlastně taky v podstatě určitým způsobem poselství pro nás, kteří očekáváme vytržení, protože to bude vykoupení našeho těla. Víte, já vždycky, když si čtu knihu Skutků a čtu si o Filipovi, jak on kráčel s tím etiopským eunuchem, nebo dvořanem, chcete-li, nebo úředníkem, vždycky každý překlad trošku to popisuje jinak, tak najednou Bůh ho potřeboval někde jinde, tak prostě ho, já tomu říkám, vertikálně vytrhl. Já jsem to tady řekl již naposled, že máme horizontální a vertikální vytržení. Takže on byl vlastně fyzicky přemístěný do jiného místa. Já jsem si říkal, je, to by bylo skvělý. Bych řekl pastorovi Antonovi z Anglie, hele, co kdybychom udělali shromáždění zítra? A pak, a byl bych tady. Ale víte, co to je? To, co je před námi? Omezení našeho těla, únava, nemoci, dokonce útoky od nepřítele proti našemu tělu, všechno bude pryč. Takže tady on říká, Marek, že Ježíš k sobě svolal učedníky a teprve poté je vyslal, aby kázali. Dneska to mají mnozí opačně, oni chtějí pouze být vysláni, oni pouze chtějí kázat, ale již netráví příliš mnoho času u Ježíšových nohou. A to je důvod, proč také neví, v jakém čase žijeme. Oni jsou v temnotě, oni nemají zjevení o naléhavosti času, ve kterém se nacházíme. Marek 10, 42, 45, verš 42. Je klíčový verš, ale já to přečtu, ten kontext. Ježíš je ale zavolal k sobě a řekl jim, víte, že věhlasní vládcové národů nad nimi panují a jejich velikáni nad nimi užívají moc. Tak to ale mezi vámi nebude. Kdo by mezi vámi chtěl být veliký, ať je vaším služebníkem. Kdo by mezi vámi chtěl být první, ať je otrokem všech. Ani syn člověka přece nepřišel, aby se mu sloužilo, ale aby sloužil a aby dal svůj život jako výkupné za mnohé. Úžasná pasáž. My můžeme mít celé vyučování na téma vůdcovství v církvi z této pasáže. A v podstatě, když se podíváme na mnohé církve, tak my vidíme, že oni dělají pravý opak toho, co tady Ježíš říká. Ale o tom dnes nebudeme mluvit. Víte, ten verš 42, znovu velmi podobné tomu verši 7 z té 6. kapitoly. Ježíš, já nevím, jak to máte ve slovenské Biblii, ale v české Ježíš je zavolal k sobě. Že Ježíš si nás povolal k němu, k sobě. To je naše první povolání. To je naše hlavní povolání. My jsme povoláni do vztahu s Ježíšem. My bychom měli být zamilováni do našeho ženicha. My bychom měli toužit potom být s ním. Samozřejmě, že součástí toho je, že kážeme dobrou a radostnou zprávu. Že kážeme evangelium. Ale to není to hlavní povolání pro boží lid, pro církev. Vztah s ním je základ a z toho vztahu poté vycházíme kázat evangelium. Můžete zkusit jít kázat evangelium bez vztahu s Ježíšem? To je nemožné. Matouš 7, 21, 23. Budeme tady mít dnes hodně veršů z Bible. Já věřím, že to je v pořádku. Jsme tady na setkání božího lidu. Zde kážeme a vyučujeme Boží slovo, my milujeme Boží slovo, protože Ježíš je Boží slovo. Amen. Víte, všechno se točí kolem Ježíše. Matouš 7, 21. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do nebeského království, ale ten, kdo koná vůli mého Otce v nebesích. Co je vůle Otce v nebesích? To je otázka. Víte, mně se líbí Ježíš, když vyučoval, dával otázky, on měl interaktivní styl vyučování. Co je Boží vůle pro naše životy? Co je Boží vůle pro tvůj život? Teď, v tuhle chvíli. Mnozí mi v onen den řeknou, pane, pane, co pak jsme ve tvé jménu neprorokovali? Nevymítali jsme ve tvé jménu démony? Nedělali jsme ve tvé jménu mnoho zázraků? A teďka parafráze Stanislava Štrunce, to není Boží slovo, a já vám dám bonus k tomu.
Neorganizovali jsme úžasné konference, kde jsme si zvali americké řečníky, kterým jsme pak tučně zaplatili. Samozřejmě nechali jsme je spát v 5-hvězdičkovém hotele, chudáky, aby náhodou netrpěli. Neevangelizovali jsme, nedávali jsme do sbírek. Víte, já jsem 5 let svého křesťanského života byl pouliční kazatel, evangelista na ulici. Na mě bylo pliváno, dokonce jsem dostal i pěstí do obličeje. Házeli se na nás různé věci, dokonce nás je honili po ulicích. Kázali jsme evangelium. Takže mě nikdo nemůže říct, že nejsem člověk, který by nebyl smělý kázat evangelium. Já vás můžu vyzvat, pojďte se mnou na místa, kde vykážeme evangelium. Uvidíme to, jak to bude s tou vaší smělostí. Víte, tam, kde vykážeme, tam jde o život. Tam není jenom jen tak nějaký, že jdeme si stoupnout, abychom se ukázali. A tehdy jim jasně řeknu, nikdy jsem vás neznal. Wow. Nikdy jsem vás neznal. To, co jste dělali, nevycházelo ze vztahu se mnou. To, co jste dělali, nevycházelo z toho základu. Vy jste nepřicházeli nejdříve ke mně. Vy jste neklečeli u mých nohou. Vy jste nenaslouchali mému hlasu. Vy jste se nedoptávali na moji vůli. Vy jste si dělali svoje věci. Já si pamatuju, drahý bratr, pastor Jiří Šitner, který je v nebi, tak on mi vyprávěl jeden příběh, jak si s jeho sborem naplánovali evangelizaci. A on řekl, on byl velmi upřímný, vy, kdo jste ho znali osobně, tak víte, že on neměl vůbec problém na sebe říct úplně ty nejhorší věci. A on řekl, jednou jsme si naplánovali akci, pána jsme se vůbec neptali, pána jsme do toho vůbec nepozvali, naplánovali jsme si, kdy budeme mít sál, kde, dali jsme, získali jsme povolení pro náměstí, aby jsme tam stáli. A pak jsme se modlili, pane, požehnej to, pane, přijď do toho. A jak říkáme v angličtině, excuse me, pardon, do čeho mám přijít? Do vašich plánů? Ha. Takže oni organizovali evangelizaci. Nikdo nepřišel. Nikdo nepřišel. Oni mrhali penězi. Mrhali svým časem. Možná mrhali i pánovo časem. A nic se nestalo. A Jirka později činil pokání. Z toho, že si jeli svoje věci, dělali si svoje věci. Ale pán v tom nebyl. A pak se Jirka naučil to, že je důležité se ráno probudit, jít na kolena a být s Ježíšem. A pak vyjít do toho dne a tak, jak Duch Svatý vás vede k lidem, vždycky budou nějací lidé kolem vás. A budete přirozeně s nimi komunikovat. Budete jim dávat evangelium. Když jsem byl v letadle sem v úterý, tak jsem seděl s jedním Angličanem z Jižní Anglie, který bydlí v Praze a on se snažil mluvit i česky se mnou, ale radši jsme pak komunikovali v angličtině. Jeho čeština byla výborná, ale v té angličtině to proudilo. A on se mi ptal, co dělám, proč jedu do České republiky. Zase mi nahrál na smeč. Jsou takové jednoduché rozhovory. Tak jsem mu řekl, proč jedu do České republiky a budu na Slovensku. A taky jsem mu řekl, že si čtu novou knihu od Amira Carfatiho o knize Zjevení, takže on se o ní zajímal. Tak jsem mu ukázal z té knihy kapitolu 13, mluvili jsme o znamení šelmy, o tom, co se nyní děje. A on měl vykulené oči. A já jsem mu chtěl tu knihu dát, ale on nechtěl si ji vzít, ale já jsem vnímal, že to, co potřeboval slyšet, slyšel. Já jsem mu neřekl celé evangelium, já jsem na něj nevybalil celý můj život. Já jsem mu řekl to, co potřeboval v ten okamžik slyšet. A měl jsem 100% pokoj, že Duch Svatý mě v ten okamžik použil. Já věřím tomu, že ten člověk půjde a otevře si knihu Zjevení znovu, aby si to přečetl znovu, co jsem tam ukázal. A i jsem se za ně modlil. Takže tady Ježíš jasně ukazuje, co je Boží vůle pro každého křesťana. Boží vůle je to, abychom ho znali. Znáš Pána Ježíše? Chodíš s Pánem Ježíšem?
čo on tady říká, nikdy jsem vás neznal. To je také docela síla, když se nad tím zamyslíte. Ne, že? No někdy jsem vás poznal, ale většinou teda ne. On tady mluví k těm, kteří kázali v jeho jménu. On tady mluví k charismatickým, v úvozovkách křesťanům charismatickým, kteří vymítají démony, kteří prorokují. Máme tady různá prorocká hnutí, já jsem je zmínil na začátku. Ale Ježíš říká, já jsem vás nikdy neznal. Nikdy jsem vás neznal. Pro mě osobně tato věta je ta nejstrašidelnější věta v celé Biblii. A říká, odejděte ode mě. Vy, kdo pácháte zlo. Wow. Evangelisté, kazatelé, pastoři, vymítači démonů. Ti, kteří mají velké služby, mají za sebou velké plakáty někde na pódiu a mají tam různé proslovy ohledně zázraků. A Ježíš neříká pouze to, že je nikdy neznal. Ježíš neříká pouze to, že jim říká, odejděte ode mě. On jim říká, vy pácháte zlo. Víte, Ježíš, Bůh nemá rád, když lidé říkají, že něco dělají v jeho jménu, ale on to nikdy neposvětil, jak se říká. On je nikdy neposlal. A my máme dnes plný svět, my máme dnes plné církve, plné denominace lidí, kteří říkají, Bůh mi řekl tohle, Bůh mi řekl tamto. Uvidíme na věčnosti, jak to vše bylo. Nic nesmí stát v našem vztahu mezi námi a Otcem, nic. A já tady řeknu jednu věc. Cokoliv stojí ve tvém vztahu mezi tebou a Ježíšem, je modla. Je falešný Bůh. Dokonce i evangelizace a misie se může stát modlou. Já jsem misionář a jsem také i evangelista. Pomohl jsem založit mnoho sborů, vedl jsem ke Kristu stovky lidí. Křtil jsem možná stovky lidí. Ale víte co? Můj vztah s Ježíšem je číslo jedna. Mnohokrát lidé ke mně přicházeli a zvali mě do různých akcí a říkali, pojď, budeme dělat to. A já jsem řekl, ne. Já jsem před pár týdny odřekl kázat ve dvou církvích v Anglii, protože jsem dokonce ještě jedna třetí církev ve Walesu. Protože jsem vnímal, že to není od Pána, abych tam jel. Mnozí by naopak toužili potom všude jezdit, všude být zvaní, všude kázat. Já to tak nemám ustanovené. Protože když ke mně Pán mluví, nic nesmí přijít mezi mě a Pána. Dokonce ani stát zakazatelnou služba, evangelizace. Dokonce ani žádný člověk. Víte, moje manželka není moje modla. Vaše děti nejsou vaše modla. Vaše rodina není vaše modla. Nebo aspoň by tak tomu být nemělo. Touha evangelizovat, zasáhnout lidi evangeliem, království, se nám nesmí stát důležitější, než naše touha být s Ježíšem. Ne. Takže co se děje v tomto čase, ve kterém žijeme právě teď? Ježíš volá svůj lid k sobě. Takže já říkám, Pane, amen. Maranata, Pane, přijď, Pane, já čekám na tvůj příchod, Pane, já chci být s tebou. A toužím být tam, kde ty jsi. Ježíš si připravuje svoje církev. Ježíš si připravuje svůj lid na to, abychom byli s ním na věčnosti, na věky věků. Matouš 10:37. Kdo má rád otce nebo matku víc než mě, není mne hodem. Kdo má rád syna nebo dceru víc než mě, není mne hodem. Marek 10:28 a budeme číst do verše 31. Podívej se, ozval se Petr. My jsme všechno opustili a šli jsme za tebou. Wow. Co to je učedník Pána Ježíše Krista? Haló? On opustil naprosto všechno. On vydal Ježíši všechno. On všechno přinesl k Ježíšovi pod jeho nohy. Všechno. Kariéru, status ve společnosti, co si o vás myslí druzí lidé, majetek, všechno. Ježíš odpověděl, amen, říkám vám, že není nikdo, kdo by opustil dům, nebo bratry, nebo sestry, nebo otce, nebo matku, nebo děti, nebo pole, kvůli mně a kvůli evangeliu. Znovu já chci, abyste se dívali na detaily, já se k tomu za chvilku vrátím.
a nepřijel by nyní v tomto čase, máme tady dva časy zmíněné, teď se dívejte. Nyní v tomto čase stokrát tolik domů a bratrů, sester a matek a dětí a polí s pronásledováním, aleluja, s pronásledováním. A v nadcházejícím věku věčný život. Takže Ježíš tady zmiňuje dva časy, on tady mluví o tomto čase, ve kterém se nacházíme. To je čas, který my potřebujeme. My lidé se pohybujeme od času A do času B, ale Bůh je na věčnosti. Takže jsou dva časy, je věčnost, se nedá změřit ničím. A to je to, všimněte si, Ježíš tady říká nadcházející, přicházející. To je něco, do čeho my vstupujeme. My jsme na cestě směrem tam. Aspoň by si měla být směrem do věčnosti s Ježíšem. Protože pokud nejsi na cestě do věčnosti s Ježíšem, pak se bojím o tvoji věčnost. Mnozí pak budou první a poslední budou, no tak říkám, mnozí pak první, pak budou poslední, poslední, první, omlouvám se. Já někdy předskakuju sám sebe, když tu verše. Hlavně často mnoho veršů mám v angličtině a pak když to čtu v češtině, tak už ani nevím, jestli čtu v češtině nebo v angličtině. Takže mějte se mnou trpělivost, přátelé. A tady jsem na Slovensku, takže vám tady kážu v češtině, mluvím hodně rychle, tak doufám, že chytáte všechno, co se snažím říct. Ano. Máme tady detail, všimněte si. Pojďte se teďka do verše 29 a podívejte se, co tady Ježíš říká. Zase taková perla, zase takové hluboké zjevení. On tady říká, nebo pole kvůli mně a kvůli evangeliu. Co je zde zmíněné na prvním místě? Pán Ježíš. Kvůli mně. A pak teprve evangelium. Evangelium a kázání evangelia nikdy nebylo na prvním místě. To tam dal Satan v náboženské církvi, aby odstřihl lidi od vztahu s Ježíšem. My nemůžeme očekávat na pánův příchod. Pán se ještě nemůže vrátit. My musíme kázat evangelium. Podívejte se, ještě kolik lidí neslyšelo evangelium. To není naše starost. Víte, my nejsme morálnější víc než Bůh. Lidé, kteří takto mluví, tak říkají, já jsem lepší než ty. Já jsem spravedlivější víc než ty. Protože ty už se chceš teď vrátit, Bože, to přece nemůžeš udělat. Takže ty jsi také slitovnější víc než Bůh. Tohle je samospravedlnost, přátelé. Tohle je pýcha. Tohle je náboženskost. Tohle není biblické křesťanství. Kdo takto mluví? A vy si můžete rozsoudit pro sebe sami všechny kazatele, kteří toto kážou. Pod jakým duchem to kážou? Duch Boží to rozhodně není, protože se to neslučuje s tím, co nám ukazuje Bible. Takže Ježíš je vždy na prvním místě. Matouš 24:14. A toto je ten verš, který lidé vytrhnou z kontextu. Lidé rádi vytrhávají z kontextu verše. A my se nyní na tento verš díváme v kontextu Božího slova, v kontextu jiných veršů, které se pohybují kolem tohoto verše. Matouš 24:14. Toto evangelium o království, to evangelium, které jsme si řekli, že je na druhém místě před vztahem s Ježíšem, toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům a potom přijde konec. Já mám na vás otázku dnes. Můžete se mnou komunikovat. Buďte interaktivní trochu. Co zde není zmíněno? Církev zde není zmíněna. Lidé zde nejsou zmíněni. Tady se vůbec neříká, že až církev dokončí velké poslání, až církev dokončí kázání evangelia všem národům, potom přijde konec. Takže tady si někdo přidal k tomuto verši. Nejenom, že ho vytrhli z kontextu, oni si k němu ještě přidali. My víme, co Bible říká o těch, kteří si přidávají, anebo naopak, kteří ubírají od Božího slova. V knize Zjevení apoštol Jan říká, ať takový člověk je proklet, kdo přidává nebo ubírá. V tomto případě mnozí pastoři a kazatelé jsou vinni tím, že si přidali to, že církev musí dokončit, to, že křesťané musí dokončit kázání evangelia všem národům a poté teprve může přijít konec. Jaký nesmysl? Totální nesmysl. Každý, kdo jenom trošku zná Bibli, každý, kdo jenom trošku do hloubky studuje Boží slovo a operuje pod Duchem svatým, ví, že to není úkol církve dokončit kázání evangelia všem národům.
To znamená, že Ježíšův příchod ve vytržení není tím podmíněný. Pojďme dál. Přesně. Podívejme se na zjevení 13.7. Víte, po vytržení církve bude mít Antikrist, ten poslední světový vládce, vládce toho posledního čtvrtého impéria, o kterém dnešní elitáři říkají, že to je čtvrtá průmyslová revoluce. Zajímavé, jak oni používají biblické termíny, že? Čtvrtá průmyslová revoluce, čtvrté impérium z knihy Daniel. No oni musí, protože musí se naplnit Boží slovo na nich. Si nemůžou pomoct. Bůh vložil Boží slovo do jejich úst, aniž by oni si toho byli vědomi. Antikrist a jeho vláda budou pronásledovat naprosto všechny, kteří se mu odmítnou podvolit. My už vidíme, ten systém se nám nyní formuje. Myslím, že jeden z vás, bratři, tady zmínil ty stíny, které jsou vržené. Víte, to, co my, z čeho jsme my svědky, jsou stíny z budoucnosti. To je zajímavé, stín z budoucnosti, že? Musíme přemýšlet trošku ven z krabice, přátelé. My, čeho jsme svědky, Bůh dopustil, abychom viděli, co přichází na svět, ale my vidíme pouze začátek velkého soužení. Velké soužení ještě nezačalo. A možná důvod, proč Bůh nám to všechno dopustil, abychom to viděli, abychom si byli opravdu vědomi toho, z čeho budeme vykoupeni. Abychom přicházeli s vděčným srdcem, protože to bude naprostý masakr, co tady nastane, přátelé. Že on bude pronásledovat každého, kdo ho bude chtít odmítnout, kdo se mu nepoddá, kdo nepřijme jeho znamení šelmy. Bylo jí dáno té šelmě, tomu antikristovi, aby svedla boj se svatými. A přemohla je. Zase detail. Dostala moc nad každým kmenem. Všimněte si, jak to téma každého kmene je důležité v knize Zjevení. Že kniha Zjevení je náš průvodce posledními časy. Lidem, jazykem i národem. Ta šelma dostane moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. A co tady vidíme? Zase hluboké zjevení. Tady je důkaz toho, že církev nemůže být přítomna ve velkém soužení. Protože na jiném místě Bible říká, dám ti klíče. Znáte ten veš? Zavolej to někdo na mě. Já chci s váma spolupracovat. Ježíš zde mluví k učedníkům. O ty klučoch, že dám ti moc, že... Pokračuj. Zviazat to, čo na nebi, a rozviazat to, čo na zemi. A zviazať a rozviazať. A co se tam ještě říká dál? O církvi. Jaké zaslíbení je dáno církvi? Že brány pekelné nepremohou církev. Že brány pekelné nepremohou církev. Je Ježíš lháš? Nie. To, co slíbil, nikdy nenaplní? Haló? Samozřejmě, že to naplní. Že pokud dal toto zaslíbení křesťanům církvi, že brány pekel ji nepřemohou. Tady vidíme ve zjevení 13.7, že ten antikrist, ten nepřítel, přijde, svede boj se svatými a přemůže je. O kom se tady mluví? No o církvi rozhodně ne. Církev bude dávno vytržena. Církev bude v nebi. Ti svatí, to jsou všichni ti, kteří se obrátili ke Kristu, nebo obrátí, chcete-li, protože mluvíme o budoucnosti. Během velkého soužení. To bylo všichni ti, kterým jste kázali, a oni se vám vysmáli. Ha! Syn tě, dej mi pokoj s těmi tvými bludy. Hlupáku. Já mám jiný starosti. Já musím se postarat o to, abych platil hypotéku. A zrovna jsem si domluvil dovolenou. Já mám čas. Víte, já jsem byl včera v Plzni a procházel jsem se ulicema Plzni a Plzeň byla totálně vylidněná. Já jsem věděl, že vytržení nenastalo, protože Plzeň je plná hříšníků. Já jsem ospravedlněný v Kristu, takže ten strach jsem neměl. Ale kde, kam zmizeli všichni ti lidé? Všichni odjeli na dovolené. Ujeli na dovolené. A když jsem se pak ptal mnohých, proč ti to lidé odjeli na dovolenou, tak mi bylo řečeno o mnohých z nich, že jako tuší, že se to možná znovu zavře. Takže investovali hodně peněz do toho. Přátelé, my si máme ukládat svůj poklad v nebi, ne tady na zemi. I kdybych neměl už nikdy jezd na dovolenou a chodil se procházet do místního lesa, aleluja! Kdo se stará o to, stejně to je jenom fyzické všechno. Víte, když jsem stál před Velkým kanionem v Arizoně,
Tak jsem si říkal, a to je všechno? My cestujeme, chceme vidět věci, chceme poznávat, a pak když ty věci vidíme fyzicky, tak si najednou říkáme, a co dál? A pořád se cítíme nenaplnění. Takže nějaké cestování nás nenaplní, vlastnictví věcí nás nenaplní. Takže šelma svede boj se svatými. To jsou ti lidé, kteří budou zanecháni ve velkém soužení. Budou to ti, kteří slyšeli evangelium, ale nereagovali na něj. Budou to ti, kteří slyšeli o vytržení, ale vysmáli se těm, kteří o vytržení mluvili. A také to budou samozřejmě i ti mnozí, kteří nikdy neslyšeli evangelium, ale nějakým zázračným způsobem se k ním dostane a oni budou reagovat. Akorát, že háček má takový, že ve velkém soužení budou všichni muset zemřít pro svoji víru. Víte, nejsme v čase milosti, my nemusíme umírat pro svoji víru, i když nepřítel útočí fyzicky v mnoha částech světa a mnoho křesťanů jsou povoláni do mučednictví. Víte, že to je povolání do mučednictví? Tak jako jste povoláni, abyste byli evangelistou nebo pastorem, tak je povolání do mučednictví. A mučedníci, to jsou ti, kteří budou mít tu největší odměnu v Božím království. Takže církev nebude na velkém soužení, to jsme si tady ustanovili, protože poté by byl Ježíš lhář, když prohlásil, že brány pekel nepřemohou církev. Tady brány pekel velmi jasně přemůžou svaté. My tady vidíme v Matouši 24:13, kdo však vytrvá až do konce, bude zachráněn. Takže oni budou muset vytrvat až do konce. Dokonce i kdyby to byl ten fyzický konec. Tady teďka přeskočím nějaké své poznámky. Bůh nám ukazuje skrze Boží slovo, že během vlády Antikrista bude evangelium království kázáno po celém světě. Dokonce i když církev tady už nebude. Amen. To je hodně důležité. Svatí, kteří vzejdou z velkého soužení, jsme si už ustanovili, to jsou ti zanechaní a ti, co se obrátí ve velkém soužení, oni budou kázat evangelium království, ale nejen oni. Víte co, já vám řeknu jednu věc. Teď v tuto chvíli kázání evangelia je dáno tak, aby vypadalo jako bláznivé, šílené. Já jsem šílenec, blázen pro Krista, takže to je v pořádku. Jsme šílenci a Bůh to tak dopustil. Dokonce, když si lidé žádali znamení od Ježíše, Ježíš jim řekl, zlá generace, žádný znamení nedostanete. Jediné, co vám bude dáno, bude znamení proroka Jonáše. Jaké je znamení proroka Jonáše? Prorok Jonáš šel a kázal o pokání. Tak jako Jan Křtitel kázal o pokání, tak jako pan Ježíš Kristus kázal o pokání, tak jako apoštolové kázali o pokání, a tak jako dnes vidíme církve, nekážou o pokání. Takže oni uslyší evangelium. Pojďte se mnou do Zjevení 6. 9 až 11. Když otevřel pátou pečeť, viděl jsem pod oltářem duše zavražděných pro Boží slovo a pro svědectví, jehož se drželi. Takže ten oltář je v nebi. Takže mluví se tady o duších. To jsou zemřelí lidé, kteří přišli do nebe. Hlasitě volali, jak dlouho ještě, pane, ty svatý a pravý, nebudeš soudit a trestat obyvatele země za naši krev. Tohle je zajímavé. Přemýšleli jste někdy o tomhle? Oni volají po pomstě a Bůh je nezastavuje. My máme velmi špatný obraz Boha a Ježíše. My si ho představujeme jako nějakého šíleného pacifistu. A to je právě proto, že lidé neznají knihu Zjevení. A oni volají po pomstě. Oni říkají, pomsti nás, Bože! Pomsti naší krev! Tu bylo každému z nich dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočívají ještě krátký čas. V čem mají odpočívat? Bůh jim říká, pomsta přichází. Pomsta přichází, Bůh je nezastavuje, nenapomíná je, neříká jim, o co mě žádáte. A jim říká, ještě sečkejte. Takže Bůh vykoná pomstu, přátelé. Bůh přijde z mocí. Víte, když přišel Ježíš poprvé, Židé ho odmítli, protože oni chtěli lva z Judy, oni chtěli válečníka, oni chtěli vůdce, oni chtěli bojovníka a Bůh jim dal beránka Božího. On jim dal někoho, kdo zemřel potupnou smrti na kříži. A dneska křesťané mají úplně opačný problém. Oni vidí Ježíše jako beránka Božího, ale vůbec ho neznají jako bojovníka.
Jako válečníka, jako soudce, jako toho, kdo vykoná pomstu. Amen. Amen. Nebudeš soudit a trestat obyvatele země za naši krev? Všimněte si, co tady říkají. To bylo každému z nich dáno bílé rucho. Já jsem to přeskočil, ten verš, vidíte? Já někdy přeskakuju, někdy jdu 10 slov sám před sebou. Já říkám vždycky každému, že jsem jak apoštol Petr, že vždycky mluvím a pak teprve přemýšlím. A on tady říká, dokud se nenaplní také počet jejich spoluslužebníků, jejich bratrů, kteří mají být zabiti tak jako oni. To je také něco, z čeho se protáčí panenky mnohým křesťanům. Co tady Ježíš říká? Co tady Bůh říká? A teď říká, ještě počkáme nějaký čas, aby byli ještě ostatní lidé zabiti. To je síla, že? My tady máme úplně jiné zjevení Pána Ježíše, než které nám bylo doteď dáváno. Jestli jste byli krmeni něčím o Ježíši, tak vám byly házeny pouze drobky. Tohle je hutné slovo, hutná strava. A je na čase, aby jsme se začali živit trošku lepším jídlem, přátelé. Amen. Já vás miluju. Miluji Ježíše a proto říkám věci tak, jak jsou. Já nechodím kolem toho, já jdu přímo k jádru. Máme tady 144 tisíc, zjevení 7, 3, 4. Neškoďte zemi, ani moři, ani stromům, dokud neoznačíme služebníky našeho Boha na jejich čelech. Oni jsou služebníci Boha. To znamená, že oni, tyto lidé, jsou spaseni, oni uvěřili v Ježíše. Oni budou vykoupeni, oni uvidí Ježíše jako Mesiáše. Oni jsou služebníci Boha. Slyšel jsem počet označených, 144 tisíc. Bylo jich označeno ze všech pokolení synů Izraele. Bůh zná DNA každého člověka. Bůh ví přesně, jaký Izraelec je z jakého kmene. Zapomeňte lidskou moudrost. Bůh také pošle anděli, aby kázali evangelium království národům světa. Takže tady máme těchto 144 tisíc božích služebníků. Oni budou kázat. A já věřím, že, přátelé, toto je klíčový verš, který nám doplňuje Matouše 24:14. Zjevení 14:6-7. Spatřil jsem také jiného anděla, letícího středem nebe, který měl věčné evangelium, aby je kázal obyvatelům země. Anděl bude poslaný Bohem, aby kázal evangelium. Toto se děje ve velkém soužení, kdy církev již zde není. A bude je kázat komu? Každému národu, kmenu, jazyku i lidu. Když jsem sem přijel do Bernolákova, tak jsem měl možnost, díky pánu za to, strávit pár minutek s pastorem Antonem a s jeho manželkou Agi a povídali jsme si o tomto. Já jsem říkal, jak je to komické. Tady nám někdo intelektuálsky z lidské moudrosti říká, no Ježíš se ještě nemůže vrátit, protože ještě 2016 jazyků neslyšelo evangelium. Jako kdyby to měl být nějaký problém pro Boha, že? Bůh je Bůh. A tady Bůh si to zařídil tak, že ten anděl bude putovat po obloze a každý ho uvidí. Ale nejenom to, že každý ho uvidí, každý ho také uslyší ve svém jazyku. A teďka možná si můžete dát otázku, ale jak to je možné? No a znovu tady se vrátím k pastorovi Antonovi. On mi řekl, no a dneska už jsou takové technologie, a to jsou lidské technologie. Lidské technologie, že když někdo mluví ve svém jazyku, tak se to dá okamžitě překládat do jakýhokoliv jazyku světa. No tak tady ten anděl nebude potřebovat lidské technologie. On si vystačí s tím, že bude poslaný Bohem. Dokonce tady není ani zmíněné jméno toho anděla. Někdo řekl, jeden pastor, možná, že to je takový ten učednický anděl, takový ten malý anděl. Víte, ve skutečnosti Bůh nepotřebuje nějaké velké anděly, aby zničil satana. Protože v Izajáši je napsáno, až jednoho dne uvidíme satana, budeme se divit a říkat si, to je on? To je on, to je ten, kdo mařil lidstvo?
kdo ničil lidstvo, protože víte co, my se budeme na něj dívat z perspektivy oslavených těl, my budeme jako andělé, my budeme mnohem vyšší než on, protože Bible říká, že Bůh nás stvořil vyšší než anděli. Víte, andělé jsou služebníci, my jsme děti, my jsme smluvní partneři. Takže co my tady vidíme? Anděl je poslaný Bohem, aby udělal co? Já si dovolím říct, aby dokončil kázání evangelia všem národům. Matouš 24:14. Toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům. Právě tento anděl bude kázat evangelium království po celém světě. A poté přijde konec. Na konci velkého soužení Bůh dá ještě příležitost lidstvu. To bude ta poslední příležitost, aby slyšeli evangelium. To bude poslední výzva. To bude to poslední volání. Každý člověk uslyší evangelium. To by nám mělo dát naději. Ano. Víte co? My se modlíme za naše blízké, aby byli spaseni, aby poznali pravdu evangelia. A oni prostě urputně se brání poznání Boží lásky, poznání Boží pravdy. A my pak máme někdy strach, říkáme si, no jo, ale teda oni tady budou muset zůstat do velkého soužení. Přátelé, ale budou mít pořád možnost reagovat. Dokonce budou mít možnost mnohem větší, než máme dnes my. My tady nemáme anděli létající na obloze, kteří by nám kázali evangelium. Je to dáno nám. Bláznivě vypadajícím lidem, kázajícím bláznivé poselství, nebo aspoň to poselství bláznivě vypadá, jak to říká apoštol Pavel. Podívejte se, co tady ten anděl říká ve verši 7. Říká mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu chválu. Zjevení 14:7. Neboť přišla hodina jeho soudu. Takže to je ten konec. Ježíš poté přijde, aby vykonal soud nad zemí, nad obyvateli země. V ten okamžik přijde ten konec. Evangelium bude kázáno celému světu a pak přijde konec. Klaníte se tomu, který stvořil nebe, zemi, moře i prameny vod. Proč je tady tato věta zmíněná? Protože dneska lidé se klaní stvoření, ale neklaní se stvořiteli. Klaní se člověku. Uctívají fotbalisty. Jsem se díval, že jeden nejmenovaný fotbalista v Liverpoolu podepsal smlouvu znovu a trvalo to rok, než vyjednali s ním smlouvu, protože se mu nelíbilo, že mu nechtěli dát 330 tisíc liber týdně. Asi to bylo hodně málo peněz. On si potřeboval koupit ještě další 10 Ferrari a Rolls Royce. V čase, kdy tady máme hladomor v Africe, možná, že jste o tom neslyšeli, obrovský hladomor v Africe, mě psali pastoři během lockdownu, během covidu, že armáda, vojáci zavírají lidi u nich doma a lidi nemůžou vycházet ven a desetitisíce lidí, to my ani nevíme, tyto zprávy se k nám nedostávají, zemřeli doma, vyhladověli. Víte co? Mě říkala moje mami včera, že viděla, jak lidi vyhodili celý kuře. Lidi plýtvají s věcmi. Víte co, my jsme to tady měli příliš jednoduché, my jsme zhýčkaná generace. 70 let po válce. Jsme tady nezažili v těchto končinách nic extrémně hrozného. Máme tady obrovskou prosperitu. A najednou, když přichází trochu utěsňování opasků, všichni jsou vystrašení. Přátelé, 90% světa takhle žije. Lidé umírají hlady. Miliony lidí každý rok umřou hlady a nikdo z nás to ani nevíme. A já neříkám to proto, abych nás činil zodpovědnými za to a vinnými. V žádném případě. Ale víte co, my jsme se doteď tady měli dobře. Já si pamatuju, když jsme s manželkou byli v Los Angeles a sloužili jsme tam v takové čtvrti, kde byly prostě, to jsou rozdělené čtvrti, kde jsou ty nejhorší gengy tam. Helikoptéra policejní tam neustále přelétává. Si pamatuju poprvé, když jsme tam přišli, tak asi 100 metrů od nás, my jsme tam měli den pro děti, 100 metrů od nás policie vcházela do domu s brokovnicemi, samopaly a zatýkali tam někoho. A bylo nám pouze řečeno, pokud se začne střílet, tak si máme lehnout na zem. A byli jsme v jedné takové čtvrti. Oni tomu říkají projects v Americe. A my jsme šli s manželkou do domu těch lidí. Oni tam neměli ani elektřinu. Neměli tam koberce, měli tam špínu na podlaze.
neměli tam žádné vybavení, nic. To bylo jako kdybyste byli někde v Africe, v cihlovém domku, a tady jsme byli ve Spojených státech, totální chudoba. A ta paní tam se na nás usmívala a pozvala nás dál a my jsme si s ní povídali, já jsem ani nevěděl vlastně, co jí mám říct. Nebo si pamatuju na mladého muže, který seděl v MacArthur Parku v centru Los Angeles. My jsme tam dávali lékařské vybavení těm lidem, různé pomůcky. Kázali jsme jim evangelium a zvali jsme k nám do centra, aby jsme jim mohli pomoct. A on byl z Hondurasu, on tam seděl a měl obrovskou ránu na své noze. A ta rána byla otevřená, jsem mohl vidět v podstatě to maso tam. A měl tam červy, kteří tam se mu tam prostě nějakým způsobem dostali. A já jsem mu říkal, co budeš dělat, člověče? Chceš ošetření? A on říkal, já můžu. Já nemám peníze, já nemám pojištění, já nemůžu jít do nemocnice. A já tam seděl a já jsem byl totálně zlomený ve svém srdci. Totálně zlomený. Jestli si představujete zlomenost, tak pro mě ten okamžik to byl ten moment. A přichází velké soužení, přátelé. A bude to horší, než si kdokoliv dokáže představit. Lidi se vysmívají tomu, ale vy tady nechcete zůstat zanechání. Nikdo tady nechce zůstat zanechání. A teďka půjdu velmi rychle. Malachiáš 4:5. Hle, ještě než přijde ten veliký a hrozný Hospodinův hněv, pošlu vám proroka Eliáše. To je hodně důležité. Malachiáš nám tady ukazuje, co mu Bůh zjevil. Bůh mu ukázal, že předtím, než přijde Boží soud, předtím, než se Pán Ježíš vrátí, tak Bůh pošle proroka Eliáše. Zjevení 11:3-6. Zmocním ale dva své svědky, kteří budou prorokovat 1260 dní oblečení pytlovinou. Já jsem zapomněl na tohle, když jsem kázal v jednom svým posledním kázání na našem kanálu YouTube. Já jsem tam zmiňoval proroky, kteří dělali šílené věci. A tady vlastně máme dva proroky a když se podíváte, oni budou oblečeni pytlovinou. Oni nebudou mít na sobě Gucci. Možná, co tady máte na Slovensku, jsem si všiml, mladí lidé. Když jsem byl v Bratislavě, každý to tam měl nějakou značku. Oni budou mít pytlovinu na sobě. To jsou ty dvě olivy a dva svícny stojící před tváří Pána. Oni stojí před tváří Pána, oni přijdou z nebe na zem. To je indikace tady něčeho, já k tomu přicházím teďka, co vám chci říct. Kdyby jim chtěl někdo ublížit, vyjde z jejich úst oheň a pohltí jejich nepřátelé. O, Pane, já si tak přeju. No, teďka v tuhle chvíli, to bylo úžasný. Jdu někde po ulici a někdo se chce se mnou něco udělat. Já neříkám, že bych chtěl, aby ho pohltil oheň. Ale dejme tomu, aby se zvedl třeba nějakým způsobem, aby se stalo něco nadpřirozeného. Kdyby jim chtěl někdo ublížit, musí takto zahynout. Oni budou mít 1260 dní a budou moc kázat absolutně nedotčeně. Tohle jsem každého evangelisty. Byl hozený do jámy lvové. Říkat tam ty nejúžasnější věci Boží. Všichni démoni kolem se můžou zbláznit, staví se na hlavu a oni kážou. Všimněte si, že tenhle ten text nám ukazuje, Bůh má ve všem svoji ruku, protože nikdo se jich nemůže dotknout. Až v ten daný moment, kdy Bůh to řekne, teďka se naplnil ten čas, že všechno je v režii Boha. Dokonce i váš život je v režii Boha. Možná, že se vám to nezdá právě teď, když jste náhoda. To, že jste se narodili do tohohle věku, do tohohle století, to není náhoda. Ti dva mají moc zavřít nebe. Wow. Mají moc zavřít nebe. Aby za dnu jejich prorokování nepršel déšť. Zase indikace. Číněte si. Kdo ve starém zákoně toto udělal? Eliáš Mojžíš. Mají také moc nad vodami, aby je obraceli v krev. A aby zasáli zemi jakoukoliv ranou, kdykoliv budou chtít. Takže přijdou dva svědci. Já osobně věřím, to, co jsem vám tady četl z Malachiáše, že to bude Eliáš a že to bude pravděpodobně Enoch. Já vím, že jsi řekl Mojžíš, ale oni jsou ti dva, kteří nezemřeli. Oni jsou ti dva, kteří byli vytrženi. Oni budou také muset projít smrtí. Oni vlastně zažijou dvojnásobné vytržení ve svém životě. Přemýšleli jste někdy o tom? Oni již byli vytrženi do nebe, pak přijdou zpátky, budou kázat 1260 dní, pak budou zabiti, pak budou vzkříšeni z mrtvých,
a pak budou znovu vytrženi do nebe. Wow, jaký život! Víte, že Enoch je nejstarší žijící člověk, který chodí na země kouli. No, teďka on je v nebi, ale bude chodit tady zpátky. Ne, několik tisíc let starý ten člověk. Můžete pak v nebi si za ním přijít a popovídat si s ním. Můžete mu říct, já jsem tady byl pouze 40 let. Já jsem tady byl mnohem déle. Takže oni budou také kázat. Během velkého soužení se nepřestane kázat evangelium království. Já jsem vám řekl, že věřím, že právě v tomto období dojde k naplnění toho, že evangelium bude kázáno všem národům a poté přijde konec. Takže toto není něco, co má církev vykonat. Tudíž to není brzda pro nás, aby nás to tady drželo. Ježíš může přijít kdykoliv, třeba teď právě. Pane, přijď právě teď, ale ne. To bylo úžasný. Takže kázání evangelia velkého soužení bude kázáno svatými mučedníky velkého soužení. 144 tisíc židovských služebníků, anděl letící na obloze, dva svědci, pravděpodobně Eliáš a Enoch, ale je to otevřené diskuzi, já tady říkám, že to tak musí být. Uvidíme, až to přijde, až se to bude dít. Jako důsledek kázání evangelia království přijdou mnozí během velkého soužení k víře v Pána Ježíše. To jsou možná ti, za které se dnes modlíte a oni se nechtějí obrátit. Bůh jim daje ještě šanci. Římanům 11, 25, 27. Nechci, bratři, abyste nevěděli o tomto tajemství. Je to tajemství, ale ne pro nás. To tajemství pro svět. Abyste nespoléhali na vlastní moudrost. Svět spoléhá na svou vlastní moudrost. My ne. Část Izraele se zatvrdila, ale jen dokud se nenaplní počet pohanů. Nakonec však bude spasen celý Izrael. Takže tady vidíme, že zaslíbení dané Izraeli, že Izrael bude také ve velkém soužení spasen. No a jak můžou být spaseni, že? No oni samozřejmě uvidí Ježíše, až bude přicházet. Ale já věřím, že se budou dít ještě jiné věci, že oni uslyší třeba těch 144 tisíc služebníků. Vysvoboditel přijde ze Sionu, aby od Jákoba odňal bezbožnost. Toto pak bude má smlouva s nimi, jakmile odstraním jejich hřích. Takže apoštol Pavel nám tady ukazuje, že nakonec bude spasen i celý Izrael. Stane se to skrze boží nadpřirozené zjevení, kdy židovskému národu spadnou z očí šupiny, tak jako spadly šupiny z očí apoštola Pavla. Já už to teďka nebudu celé číst, ale můžete jít do skutku 9, 17, 18, tam je popsáno to, jak spadly šupiny z očí apoštola Pavla. Zjevení 7, 9 až 10. Ale potom jsem spatřil velký zástup, který by nikdo nemohl sečíst. Tady máte tu svoji žeň duší, tu sklizeň, to největší probuzení v dějinách lidstva. Zkuste je sečíst. Tomu se říká největší probuzení. Víte co, když dělají v Africe ty velké akce, já mám kamaráda, který tam teďka byl v Africe, a oni to připravují, ty velké evangelizace, tak oni se tam můžou spočítat, že tam mají milion lidí třeba, nebo 200 tisíc lidí. Tady je řečeno, že nikdo nebude moc sečíst. A budou odkud? Ze všech národů a pokolení a lidí a jazyků. To je úžasné tady. Takže se nám tady znovu prolíná ten předmět toho, že bude kázáno evangelium všem národům. Akorát, že nějakým zvláštním způsobem to bude vzato z rukou lidí. Bůh si to zařídí sám. Víte, Bůh není závislý na nás. My bychom měli být závislí na Bohu. Problém je, že humanismus nám to tady trošku v Evropě otočil. My si myslíme, že Bůh se točí kolem nás. Že Bůh je tady pro nás. Bůh je náš bankomat. Bůh je naše kasička. Bůh vždycky udělá, co já chci. Ale ne, přátelé, naše životy by se měly točit kolem Boha. A co oni tady volají? Oni stojí před trůnem a před beránkem, oblečení do bílých rouch, v rukou mají palmové ratolesti a volají, spasení náleží našemu Bohu, jenž sedí na trůnu a beránkovi. Pojďme do zjevení 7, 13, 17. Jeden z těch starců pak promluvil a zeptal se mě, kdo jsou ti oblečení do bílých rouch a odkud přišli? Takže kdo jsou tito lidé? Odkud přišli? Dostaneme odpověď. Odpověděl jsem, pane můj, ty víš. Tehdy mi řekl, to jsou ti, kteří přišli z velkého soužení. Z velkého soužení. Vyprali svá roucha a vybílili je v krvi beránka. Proto jsou před božím trůnem a slouží mu v jeho chrámu dnem i nocí. Oni dostanou tu největší poctu, oni budou před božím trůnem. Víte co, každý křesťan by si měl toužit, aby mohl stát na věky věku před božím trůnem. Já bych si tak přál nové auto, nový dům.
Ještě jsem nebyl u moře na dovolené dneska, letos. To by měla být největší touha našeho života. Nebudou už nikdy hladovět ani žíznit. Wow, oni nebudou hladovět ani žíznit. To znamená, tady se samozřejmě mluví v minulosti, tohle je úžasné na knize Zjevení. Kniha Zjevení nám zjevuje budoucnost, ale mluví o minulosti. Snažte se to pochopit. Proto si mnozí pastoři myslí, že se tady popisuje minulost. Ne, ne, ne. On tady říká, nebudou nikdy hladovět. Takže přijde velký hladomor. My už jsme teď svědky toho, že přichází, už se všechno formuje, aby přišel. Všechny okolnosti jsou připravené. Tito lidé budou odstaveni od systému, tito lidé nepřijmou znamení šelmy a zemřou hlady. Oni nebudou moci jíst, oni nebudou moci jít do obchodu a koupit si zboží, koupit si potraviny, protože nebudou mít znamení šelmy na čele a na ruce. Nebudou ani žíznit, nejenom hladovět, ale žíznit. Nejspíš bude voda otrávená a ta zbylá dostupná voda nebude dostupná pro ně. Slunce ani horko je nespálí, takže oni budou venku vystaveni těm živlům, oni nebudou se moc nikde schovat, nikdo je nepozve dovnitř, oni budou vystaveni tomu, že se stanou bezdomovci. Oni nebudou moc jíst, oni nebudou moc pít, oni nebudou mít kde bydlet. Ale v Božím království dostanou tu největší poctu. Oni budou na věčnosti stát před Božím trůnem a budou chválit Boha. Neboť verš 17 bude pást beránek, který je uprostřed trůnu, povede k pramenům živých vod a Bůh jim setře každou slzu z očí. Matouš 13, 36, 43. Tehdy propustil zástupy a šel domů, tam za ním přišli jeho učedníci a žádali, vysvětli nám to podobenství o koukolu a na poli. Odpověděl jim, rozsévač dobrého semene je syn člověka, pole je tento svět. Dobré semeno jsou synové království a koukol jsou synové toho zlého. A teďka verš 39. Nepřítel, který je rozsívá, je ďábel. Žeň, poslouchejte dobře, co se tady říká, je konec tohoto světa. Žeň je konec tohoto světa. Tady se nám to všechno spojuje v kontextu Božího slova dohromady. Bude kázáno evangelium na konci, pak přijde konec. Bůh si sklidí svoji žeň. Protože ženci jsou anděle. My nejsme ženci. Víte co, my se máme modlit za to, aby Bůh vyslal své dělníky na žeň, protože žeň je veliká, ale my nejsme ženci. Ženci jsou anděle. Jako se tedy sbírá koukol a spaluje se v ohni, tak to bude na konci světa. Tady to máte, přátelé. Syn člověka pošle své anděly a ti vyberou z jeho království všechno pohoršující, totiž ty, kdo páchají zlo. Wow. Kde jsme si řekli o tom páchání zla? Pamatujete si to, že jsme se tady dnes četli. Ježíš říká těm, kteří dělají velké divy v jeho jménu. On říká, jděte ode mě, já vás neznám. Činitelé zla, pachatelé zla. A uvrhnou je do ohnivé pece, tam bude pláč a skřípění zubů. Spravedlivý tedy zazáří v království svého otce jako slunce. Kdo má uši, slyš. Kdo má uši, slyš. Víte co, já tady můžu kázat, ale pokud opravdu neposloucháte, tak to neuslyšíte, co já tady kážu. Matouš 13, 49, 50. Totež se bude dít na konci světa. Znovu. Vyjdou andělé, oddělí zlé od spravedlivých a vhodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Zjevení 14, 14:20. A hle, spatřil jsem bílý oblak a na tom oblaku seděl jako by syn člověka. Na hlavě měl zlatou korunu a v ruce ostrý srp. Ne srp a kladivo. Srp. Satan se vždycky snaží všechno ukrást a imitovat. Z chrámu vyšel další anděl a volal mocným hlasem na toho, který seděl na oblaku. Napřáhni srp a žni. Takže kdo napřahuje srp? Anděl. Ne člověk. Neboť nadešla hodina sklizně. Sklizeň země dozrála. Tehdy ten, který seděl na oblaku, mrštil svůj srp na zem. Všimněte si, toto se děje ve velkém soužení. Toto je kniha Zjevení, přátelé. Já teďka jsem se ztratil tady. Jo? Mrštil svůj srp na zem a země byla sklizena. Z chrámu, který je v nebi, pak vyšel další anděl a také on měl ostrý srp. A od oltáře, všimněte si, ostrý, ostrý. Boží slovo je ostré, je ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč, přátelé.
že my skážeme Boží slovo. A je ostré, já vím, že se zdá mnohým lidem ostrý. Je to pořád vyčítají lidé, ty jsi takový ostrý. To vychází z lásky plného srdce, přátelé. Ve skutečnosti já jsem velmi jemný a citlivý člověk, který nemá rád konflikt. Pouze kážu Boží slovo a vždycky jsem pak nadšený z toho. A od oltáře vyšel ještě další anděl, který měl moc nad ohněm a zvolal mocným hlasem na toho, který měl ostrý srp. Napřáhni svůj ostrý srp a skliď hrozný vinice země, neboť její hrozny dozrály. Tehdy ten anděl vrhl svůj srp na zem, sklidil víno země a vhodil je do velikého lisu Božího hněvu. Ten lis byl šlapán venku za městem a z lisu tekla krev až po úzdy koní na 1600 hunů daleko. Církev má dáno Pánem Ježíšem velké poslání, které bude naplňovat až do vytržení do nebe. Ale to poslání bude pokračovat. Budou tady další, kteří budou kázat. To neskončí vytržením církve do nebe. Nám bylo řečeno Ježíšem v Matouši 28:18-20. Ježíš k ním přistoupil a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, proto jděte, získávejte učedníky ze všech národů, kteří je ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého a učte, křtěte je ve jménu Otce Syna Ducha Svatého. Nikdo mi řekl, že máme křtít pouze ve jménu Ježíš. A tady vidíme, že máme křtít ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Můžete zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. Tady je něco zapomenuto. Tady je zapomenuto. A učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A také všechna naše denominační nařízení a tradice. A to tady mám. Vy ne? Já mám nějaký špatný překlad teda asi. Tento čas, v kterém žijeme nyní, byl daný církvi, abychom se zastavili. Abychom si uvědomili své priority. O čem to všechno je? Je to o vztahu s Ježíšem. Víte, já jsem před pár dny byl usvědčený z něčeho. Šel jsem venku v lese a najednou jsem byl usvědčený. A musel jsem činit hluboký pokání. A já jsem se styděl za sebe. A bylo to úplně neuvěřitelné. Já jsem si říkal, já nemůžu jet do Bermulákova a kázat tam. Kdo jsem já? Já tam nemůžu stát před bratry a sestrami a nějak je tam moralizovat. Já nejsem nikdo. Já potřebuju Boží milost, abych vůbec mohl chodit a dýchat. A to je, o tom to je, že to není o nás, je to o Boží milosti. Zjevení 2:1-7. Církvi v Efezu, andělu církve v Efezu napiš toto. Pravý ten, který drží ve své pravici těch 7 hvězd, který se prochází uprostřed těch 7 zlatých svícnů. Znám tvé skutky, tvou práci i tvou vytrvalost. Takže tady se mluví o těch, kteří pracují pro Pána, kteří kážou evangelium, kteří jsou na misi, kteří evangelizují služebníci ve sboru. Bůh zná vaše skutky, zná vaši práci i vytrvalost. Vím, že nemůžeš zneslé lidi. Vyzkoušel si ty, kdo si říkají apoštolové, ale nejsou. Je to tak? Máte určitě velmi dobrou zkušenost s tím, že jsou mnozí, kteří o sobě říkají, že něco jsou, ale přitom nejsou. Proto je lepší o sobě neříkat vůbec nic. Prostě být. Sledoval si, že jsou lháři. Vytrvali si snášel těžkosti pro mé jméno a nepodlehl i si únavě. Mám ale proti tobě, že jsi ztratil svoje počáteční lásku. Lásku ke komu? Pánu Ježíši. Pánu Ježíši. Oni jsou ztraceni v aktivitách. Oni dělají věci. Ale oni ztratili tu lásku k Ježíši. Proto si vzpomeň, odkud jsi odpadl, čiň pokání a dřívější skutky. Nebudeš-li činit pokání, přijdu k tobě a pohnu tvým svícnem z jeho místa. Máš ovšem k dobru, že nenávidíš skutky Nikolajtů, i já je nenávidím. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Kdo vítězí, tomu dám jít ze stromu života v Božím ráji. Ježíš říká, že nenávidí skutky. On neříká, že nenávidí Nikolajty. Tohle je hodně důležité. Ale on nenávidí náboženskost uvnitř církve. On nenávidí, když děláme věci před lidmi a naše srdce v tom není. My chceme pouze uznání nebo status.
Takže o čem je evangelium? Mnozí tomu nerozumí, o čem je dobrá zpráva. Je to především o záchraně před věčnou zkázou. Efeským 1, 12, 14. My, kdo jsme složili naději v Kristu, se tedy stáváme jeho chválou a slávou. V něm jste i vy, kdo jste slyšeli slovo pravdy, totiž evangelium o vaší spáse, uvěřili mu, byli označeni pečetí zaslíbeného ducha. Takže my už jsme označeni, my nepotřebujeme satanovo označení. A si ho nechá. My jsme označení pečetí Ducha Svatého. Ten je závdavkem našeho dědictví. My jsme totiž děti, proto budeme dědit, že? Zaručuje, že Bůh vykoupí své vlastnictví. Chvála a sláva jemu. Pane, já se nemůžu dočkat, než si přijdeš vykoupit své vlastnictví. Já jsem tvoje vlastnictví. My jsme jeho vlastnictví. Amen. Takže o kom je to? Je to vše o Bohu. Víte, vše začíná a končí Bohem. Bible začíná Bohem, Bible končí Ježíšem, končí Bohem. Zjevení 1.8. Já jsem Alfa i Omega, pravý Pán Bůh, který byl a který přichází, ten všemohoucí. Genesis 1.1.2. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. Na počátku Bůh. Na počátku Bůh. Na počátku pastor Standa. Na počátku naše církev, naše denominace. Ne. Na počátku Bůh. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. Země pak byla pustá a prázdná. Kdo se tam ještě nebyl ani člověk? Nad propastí byla tma, nad vodami se vznášel Boží duch. Zjevení 22, 20, 21. Ten, který vydává svědectví o těchto věcech, říká, přijdu brzy. Já jsem teďka slyšel takovou diskuzi na téma přijdu brzy. Víte, že mezi teologií to přijdu brzy, tak je úplně největší otázka ze všech otázek. Co to brzy znamená? Co to brzy znamená? Amen, přijď, Pane Ježíši. Milost Pane Ježíše se všemi. Boží slovo začíná Bohem, všimněte si. A Boží slovo končí Ježíšem. Amen, přijď, Pane Ježíši. Milost Pána Ježíše se všemi. Takže na počátku Bůh, na konci Pán Ježíš. Kde je tedy člověk? Kde je aktivita člověka? Když všechno začíná a končí Bohem. Víte, teďka my žijeme ve věku Ducha Svatého. Duch Svatý je ta třetí osoba z Boží Trojice. Na počátku Bůh Otec, nyní Duch Svatý v církvi. A poté to končí všechno Ježíšem, synem. A historie člověka je vložena mezi tyto, chcete-li, body. My jsme vsazeni mezi na počátku Bůh a jsme vsazeni mezi amen, přijď Pane Ježíši, milost Pána Ježíše se všemi. Takže to není o církvi, to není o lidských aktivitách, to není o vizích pastorů, to není o nějakých plánech. Máme tady desetiletku, pětiletku. Víte, mnohé církve v postkomunistických zemích jsou jako komunistická strana. Oni převzali myšlení komunistické strany. Já si teda komunistickou stranu nepamatuju, díky Bohu, ale můj otec byl v komunistické straně. A když potom padl režim, tak se odhlásil a roztrhal svoji komunistickou knížku. Dokonce přede mnou tak jako prostě ceremoniálně roztrhal 100 korunovou bankovku s Gottwaldem. Pamatujete si, že na té zelené poslední bankovce byl Gottwald? Když se můj otec dozvěděl o těch vraždách, kterých se dopustil, o všech těch táborech, které vlastně byly založeny pod jeho vedením, tak řekl, proto s tím já nechci nic společného. A víte co, možná tohle tím tady ukončím. Můj otec je už 2 roky u Pána, ale Bůh mu dal extra 2 roky života předtím, než zemřel. Můj otec nesnášel církev úplně vášnivě. Nesnášel křesťany úplně vášnivě. A poté měl jeden takový problém a skolaboval a ocitl se v nemocnici, ocitl se na áru a byl v umělém spánku 12 dní. A my jsme s manželkou přiletěli z Anglie a postili jsme se, modlili jsme se za něj a chválili jsme Boha, mluvili jsme k němu. A on se poté probral po 12 dnech. A první věc, co řekl, jak řekl mojí sestře, aby mu dala Bibli a řekl jí všechno je pravda, co jste mi říkali a kázali. A když se mu můj bratr zeptal na to, jaký to bylo u Ježíše, tak řekl, bylo to mnohem reálnější než tenhle svět.
Já jsem si říkal, my vlastně vůbec nežijeme v realitě. My jsme si tady stvořili lidskou realitu. Tohle, co tady vidíte, je stvořený člověkem. Tohle je produkt lidský moudrosti, lidského intelektu. Ale až přijdeme do nebe, tak ten váš dům bude stvořený Bohem. Dokážete si představit ten rozdíl, tu dokonalost? Proto můj otec řekl, tam to bylo mnohem reálnější než tady. A on tady nechtěl zůstat už. A trápil se tady ty dva roky, bylo to pro něj hodně těžké. A párkrát se mnou jel, když jsem tady přijel a někam jsem byl kázat a on mi dělal řidiče. A měli jsme spolu úžasný diskuze. Dokonce, co se mu stalo, že dva sbory se za ně modlili v Plzni. A ten jeden sbor, tak když už tam přišel, aby tam vydal svědectví o tom, jak Bůh ho uzdravil, tak oni ho nakonec nepozvali, aby tam před nima stál, protože tam zrovna přijel jejich biskup. A byl důležitější ten biskup než svědectví mého otce. Svědectví Pána Ježíše v životě mého otce bylo daný stranou, aby mohl člověk mít svoji slávu. A mého otce to hodně zranilo. A pak se mu vzal do té druhé církve, která se taky za ně modlila, a tam mu dali prostor. A já jsem ho tam vzal dopředu, stáli jsme spolu, on byl velmi nesmělý, on není kazatel. A za ním byla fotka, jak ležel na náru. A říkal tam všechny věci velmi jednoduše, ani nevěděl, jak komunikovat, jak mluvit. Mluvil o tom, že prošel řekou života, mluvil o nebi, mluvil o Ježíši, Ježíš mu ukázal nebe. A on řekl Ježíši, že se nechce vrátit. A Ježíš mu řekl, musíš se vrátit, protože se tvoje děti modlí za tebe. Já jsem ti ještě dal určitě čas, abys tady byl na zemi, aby se vrátil. A on se vrátil. My jsme svázali ducha smrti tam v nemocnici. Jeden africký evangelista tam přišel se modlit za otce. On říkal, já jsem se za ním už vůbec nemusel modlit. Jsem vstoupil do té místnosti, ta místnost byla plná andělů. A to byla první věc, co jsme udělali, že jsme pomazali tu postel olejem a svázali jsme ducha smrti, protože na té posteli před ním zemřelo mnoho lidí na tom áru. Takže já jsem tam vnímal ducha smrti a Bůh ho vrátil zpátky a on tady už nechtěl zůstat. Dva roky se trápil. A pak jsem s ním měl poslední rozhovor. 40-minutový rozhovor z Anglie jsem volal. Byl jsem poslední z mojí rodiny, kdo s ním mluvil. Můj otec si den předtím zavolal toho pastora, který ho zranil tím, že mu neumožnil říkat svědectví, a po telefonu mu odpustil a ten pastor mu řekl, že já si nejsem vědomý ničeho, co bych ti udělal, tak já jako nepotřebuju tvého odpuštění. Když můj otec odešel do nebe a otec mi říkal, musíš kázat evangelium, ať tě to stojí, co to stojí, musíš pokračovat v tom, co děláš. Děláš správnou věc, nenech se nikým odradit. Člověk, který nenáviděl církev celý svůj život, protože měl vybitý myšlení od komunismu, ale ve finále mě povzbudil v mojí víře. A já chci povzbudit dnes vás, přátelé. Pan Ježíš Kristus přichází. My potřebujeme teď začít být vážní. Tohle není žádná fráze. Jsme teďka přišli do bodu, kdy už máme velmi málo času. Buďme vážní. Pojďme se sklonit hlavě, pojďme se modlit. Pane, my přicházíme před tebe právě teď. Já ani nevím, pane, jak se modlit v ten okamžik. Pane, já se modlím za to, jestli tady je někdo, kdo má nějaké věci ve svém životě, které jsou mezi tebou a jim, nebo jsou tam nějací lidé. Se modlím, aby si mluvil ke každému právě teď Duchu Svatý. Aby si jednal s každou modlou v našich životech. Ze vším, co není od tebe. Duchu Svatý, jednej právě teď. Duchu Svatý, dotýkej se nás právě teď. Duchu Svatý, zjev nám věci, ze kterými potřebujeme jednat. Duchu Svatý, přijď právě teď a jednej. Duchu Svatý, my ti děkujeme, že jsme v místě, kde je otevřené nebe. My ti děkujeme, že tvoji anděle jsou zde na tomhle místě. My se modlíme za oheň Božího ducha. Modlíme se za zeď, aby byla kolem nás, ohnivá zeď, aby nás ochraňovala od všech útoků nepřítele. A my voláme Maranata, pane, přijď. A pane,
jestli tady někdo, kdo ztratil tu první lásku k tobě, tu počáteční lásku, jestli je tady někdo, kdo potřebuje jednat s věcmi, kdo dal službu, kdo dal kázání, kdo dal lidské plány před touhu být s tebou, tak já se modlím, aby si k ním mluvil právě teď, aby si jednal s jejich srdcem, aby si je vedl do obnovení v jejich životech, do pokání. Ti děkuji za privilegium, že mohu kázat tvé slovo. Já nedokonalý člověk, nedokonalá nádoba. Já, který jsem velmi nesmělý a když jsem se bál stát před lidmi, tak jsi mě povolal, pane. A já vím, že to je o tobě, to není o mně. Já nejsem hoden, pane, a přesto ti děkuji za tvoji milost. A ti děkuji za každou sestru, každého bratra. Tady všichni sdílí evangelium s lidmi kolem sebe. Všichni říkají lidem, že ty přicházíš. A vím, že třeba tady bratr Matěj mi častokrát říká, že sdílí evangelium s lidmi a že mluví s nimi o tvém příchodu. Se modlíme za každého takového člověka, s kterým jsme mluvili, aby si se jich dotkl právě teď, aby si s nimi jednal právě teď. A pokud nestihnou vytržení, nestihnou vydat svůj život Kristu, modlíme se za to, aby si, pane, s nimi jednal ve velkém soužení. Aby ti vydali svůj život, aby tady byla obrovská žeň duší, aby bylo mnohem víc těch lidí, kteří půjdou do zatracení z velkého soužení, tak my se modlíme, ať je víc takových, kteří budou spaseni. A ti, co půjdou do zatracení, a těch je co nejméně. Co nejmenší číslo. To je naše modlitba. My samozřejmě nevíme, co se bude dít ve velkém soužení v životě každého jednotlivce. Ale my víme, že my tě známe. Já tě znám, pane. Já vím, kdo jsi. A ty víš, kdo jsem já. Dnes ráno při chvále jsi ke mně mluvil. Já jsem slyšel tvůj hlas. A já jsem mluvil zpět k tobě, pane. A to je to nejdůležitější, že ty mě znáš. Že ty víš, kdo jsem. Že ty mě neodvrhneš. Ti děkuju za tenhle sbor. Ti děkuju za pastora Antona, za pastorku Agi. Děkuji za všechny lidi v chvále, za všechny služebníky. Každý, kdo připravuje židličky, kdo tady, aby jsme tady mohli být, nám pomáhá. Požehnej každého takového člověka. Každá aktivita, každá věc je důležitá. Ale nesmí být před tebou. Náš vztah s tebou je to nejdůležitější. Takže přines obnovení právě teď do našich životů. Pokud ho potřebujeme. Přines povzbuzení. Jednej Duchu Svatý. My vzdáváme slávu jménu Ježíš. My uctíváme jméno Ježíš. Bože, všechno to začíná tebou a všechno to končí tebou. Ty jsi alfa i omega. Ty jsi ten první a ten poslední. My ti děkujeme, modlíme se ve tvém vzácném jménu, pane Ježíš. Ve jménu Ježíš. Amen. Amen. Buďte mocně požehnaní. A děkuji vám za privilegium, že jsem tady mohl s vámi sdílet Boží slovo. A víte co? Ono to je vždycky dvojsečné. Nekážu většinou do zrcadla, kážu sám sobě. Nejsem pokrytecký tady, je spousta věcí, které potřebuji zmínit. Je spousta věcí, o tom mluvil, s kterými potřebujeme jednat. Nebudem si tady hrát na nic, jsme lidé všichni. Ten, kdo říká, že nemá strachy někdy, že nemá problém, tak je lhář. Všichni procházíme věcmi. Takže buďte mocně požehnaní a jestli chcete, můžeme po schromáždění spolu si promluvit. Já se s váma rád popovídám. Amen. No.